Čigo. Dneska mám pro vás velmi speciální video, protože si budeme rozbalovat ten obrovský balík. Takže to berte jako takový bonusový vidko. Není to úplně jako hlavní, ale bude to po dlouhé době nějaký unboxing, protože mi přišlo takovýhle velký balení něčeho velmi zajímavého. Tak se na to společně podíváme, já vám řeknu, co to je, ukážu vám, co to je a pak vám dám i slevu na to co je. Mám tady nůžky, takže se na to společně podíváme. Jsou to dvě věci. Jedna je velká, jedna je taková menší, ale hezká. Takže já to nějakým způsobem rozbalím a snad to bude všechno vidět. Počkej. Je to fakt velký, kámo. Ale já se dostanu do toho prvního nejdřív, jo, počkej. To je ještě v krabici. Aha. První boxík je venku. Já jsem, chtěl jsem říct, že by bylo mnohem lepší dělat unboxing ve stoje, ale já to tady teď nemám ready na to, abych točil ve stoje. Což chci ještě udělat, ale musím přepojit všechno. To plánuju udělat v budoucnu. Ale my se podíváme tady na první boxík, který je menší, ale je to taky velmi zajímavá věc. Hele, sleduj. Část jednoho boxíku je pryč a teď se podíváme do té samotné krabice, co se nachází zde. Tady už totiž je ta jedna velmi hezká věc. Hele, a vidíme tady polystyren. Co to asi může být? Jo, počkej, tak to bude dělat nejvíc borda. No tak teď nevím, jak se tam dostanu. Já přemýšlím, že ještě rozříznu tu krabici. Já se tam totiž nemůžu dostat. Mám to, ale hrozně se to sype. Kámo. Vidíš, co to je? Vidíš, co to je? Poznáš to? To je pěkně, prosím. Queen Chestbursters Alien. Takováhle krásná 40 cm socha. A tady musím říct, že je hezky bytelná. A jako vypadá pěkně. Vidíte to? To je hrozně hezký. Já vám pak ukážu nějaký záběr, jak už to jako je postavený tam, kde chci. Ale teda velmi hezká soška. Co si budem? A je fakt bytelná, jako nebál bych se o ní nebo něco. A proto vám chci říct, že tyhle věci jsou z shopu, který se jmenuje armyfantasy.cz, jo. Já hrozně moc chci poděkovat klukům, že mi to poslali z armyfantasy.cz a kdybyste si tam chtěli pořídit něco podobného, protože tam mají fakt cool věci, tak použijte kód RTHVLDN a máte 10% slevu, bráško. To se docela vyplatí, ne? 10% dolů, třeba za tohle. Myslím si, že Queen Chestburster máme po sobě. Fakt je to hezký. To si takhle postavím někam a budu to mít vystavený nonstop. Hrozně cool. Pojďme se podívat na tu druhou věc, která vás bude velmi zajímat. Ta bude jako slušná. To se připrav, bráško. Vidíte už, co tam je? Nevidíte. Hele, máme tady k tomu něco. To jsou dárečky. 3 samolepky, jak pán. Fantasy, Army Fantasy, vizitky. A tady je něco schovaného. Co to je? To je jaký srdíčko. To je taška? To je hrozně cool, to jsem nikdy neviděl. Nice, děkuju. Pojďme se podívat na to hlavní. Tak to se posral, kámo. To se pojebal. To se posral, ty. Tak, kámo. To je strašně velký. Když přetáhnu tím kladivem. Kámo, to je, ale je to vidět, jak je to detailní? To je strašně skvělý. A jako je docela těžký, má třeba 2 kila, bych řekl. Fakt jako masivní, takhle se má držet, že jo. Rozbiju všechny démony na světě. To vypadá hrozně hezky. Ještě tady jsou fakt i hezky krásně vidět ty vyrytý runy. Tady, teď je to hezky vidět. A vypadá to fakt jak omláceně. I to působí jako kov, tady taky je ještě vyrytej, ten tady je samozřejmě, no, tuto. Ale hezky se to drží. A je fakt těžký. Tak můžu tady rozbombit celý ale to dělat nebudu, protože bych to všechno rozbil. No, tohle je to hlavní, co jsem vám chtěl ukázat. To je pěkně, prosím, kladívko z Doom Eternal. Já se pokusím, aby viselo za mnou tamhle na zdi. Nezaručuju, že tam bude, ale chci ho tam nějakým způsobem uchytit. Je to fakt těžký, nevím, jestli to unese něco, ale teoreticky by to tam nějakým způsobem mohlo jít dát. Takže aby to bylo hezky za mnou prostě na té stěně takhle třeba pověšený. To by bylo hrozně cool. Já doufám, že mi to vyjde nějak to tam dát, ale to je fakt krásný. Ještě s ním potřebuji nějakou fotku. Protože, kámo, to je úplně insane. Tyhle ty 2 hezký věci můžete sehnat na armyfantasy.cz a jestli použijete kód RTHVLDN, máte 10% slevu. To jsou úplně krásný sběratelský kousky. Hrozně se mi to líbí. Skvělá věc. Děkuju moc, hoši. Děkuju moc, s tímhle budu flexit do konce života. Toho se nezbavím už. Já si myslím, že to završíme tady u toho videa, nebo vás tady plesknu svým důmovským kladivem. To je strašně hustý. Nebudu zdržovat. Díky, že jste to dokoukali sem. Díky za zhlídnutí. Čekněte armyfantasy.cz a vyberte si nějaký svůj sběratelský kousek, protože tam toho mají hromadu. Mají tam i krásný katany, třeba Ghost of Tsushima, nebo jsem tam viděl i meč Linka ze Zeldy. Fakt tam mají hezký věci. Ale tohle je prostě hrozně speciální. Tohle je tak temný, až je to skvělý. Hrozně to líbí. Díky za zhlídnutí a uvidíme se u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Takže zatím čego. A dávej bacha. Nebo udělám takhle. Tě vidím.